Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec s novým videem ze hry Foundation. Máme to krásné město naše, které mělo už přes 600 obyvatel. Teď se nám někdo odstěhoval. Ono se nám odstěhovalo víc lidí, to město mělo 634 obyvatel, myslím, že bylo maximum. Ale za poslední asi hodinu a půl hraní se mi odstěhovalo 35 lidí. Klesla mi spokojenost o 79 na, teď bylo nejnižší před chvilkou, 39. Jsem bez peněz. A jo, něco se stalo, něco se děje a nevím, co to je. Minulý týden jsem normálně natočil video, to co bylo předtímhle, a dále jsem... What the hell is this? Okay. No dobře. A normálně jsem dál hrál, že, abych dál pokročil, aby jsme se někam dostali. No a všechno bylo úplně skvělý, všechno se zdálo být naprosto super, byli jsme v plusu asi 2,5, možná 3,5 tisíce, lidi se stěhovali k nám, spokojenost skákala ze 78 na 81, bylo dostatek jídla, všeho, oblečení prostě bylo úplně šílený. Každý den se člověk dozví něco nového. Zde vám to ukazuje, kde co máte. Jo, tohle ukazuje, kde jsou jednotlivé bob. Zajímavé. Tady se dozvíme, jenom přeruším moji předchozí myšlenku. Máme zde celkem 200 dřeva, ano, to je skvělé. A dřevo je uloženo ve skladech, warehouse. A v těch dřevorubických kempech, Woodcutter Camp, 200, a zde máme 200, dole je total 200. Zde máme 309 nástrojů, total 321. To 321 znamená těch 12 rezervovaných, respektive ten rozdíl těch 12 rezervovaných, ano. Proto to vlastně neukazuje to reální číslo, který máte, ale nebo vlastně vám to ukazuje něco, jako máte internetový bankovnictví, tak vám to ukazuje disponibilní zůstatek. Ne nějaký jakože zůstatek, ale disponibilní, ten, se kterým můžete nakládat. A protože jsou třeba ještě, nebo nejsou ještě započteny některé platby, tak tady má někdo něco rezervováno, tak samozřejmě si můžete počítat. Tady je to daleko teda větší masakr, protože tady je spousta rezervovaných věcí. A byl by fajn možná to seřadit podle typu, že jo, jakože rezervováno, to co je berry table, bude pravděpodobně trh. Nebo rezerv bude na trhu a berry table bude možná sběrač. Každopádně tohle to by si zasloužilo klikatelný nějaký okno, podobně jak třeba tady, kliknout na to, vyjet, filtrovat, rozstřídit, abych dále mohl klikat, abych si mohl kliknout na jednotlivý ten berry table part 2, part 4, part 1, reserved, kde to je a tak dále a tak dále. Ale to už zase zabrušujeme někam úplně jinam, kam zabrušovat jsem nechtěl. Já jsem jenom chtěl říct, že tohle město bohužel teda nějak něco se stalo, protože jak jsem říkal, minulý týden jsem normálně hrál, minulý týden, vezmeme si tady nějakýho chudáka asi. Minulý týden jsem normálně hrál a šli jsme, nebo hrál jsem, všechno bylo v pořádku, prostě peníze, jídlo, populace, spokojenost, bomba. Uložil jsem to a dostal jsem se k tomu opět až tento týden. A to v pátek. Nebo ve čtvrtek, v pátek, to je jedno. Dostal jsem se k tomu poprvé, načetl jsem pozici uloženou a během 20 minut, půl hodiny, spokojenost klesla z 80 na 60.
šel jsem do mínusu, nebo jakoby z týdne na týden, že jo, ten rozpočet, peníze nějaký v pokladně zůstávaly, ale šel jsem prostě do mínusu. A lidi se začali odstěhovávat. Tak jsem to hrál hodinu a půl a nebyl jsem schopen to zvrátit, stavěl jsem jídlo, nebo farmy, že jo, sběrače, všechno prostě, aby ty lidi měli víc jídla, protože evidentně byl problém v jídlu. Z nějakého důvodu, naposledy, co jsem to hrál, mi to ukazovalo, že 100 lidí nemá přístup k jídlu. Ano. Když jsem to načetl znova tu pozici, 214, a to je dobrý 214 mimochodem, ukazovalo to 280. Jo? Z nějakého důvodu, nevím proč. Nepochopil jsem. A... Takže... To bylo ono. Dále, co se stalo, je, že teď už je to v pohodě, protože jsem postavil 3 nový kostely. Což mě možná zrujnovalo taky. Nebo přispělo k tomu zrujnování, vzhledem k tomu, že jsme zase v minus 509. Ach jo. Tak... počkej, kamaráde! tak... Přes 100 obyvatel postrádal kostel, přestože když jsem to ukládal týden předtím, tam bylo takovýhle číslo, do 10 obyvatel postrádal kostel. Ano, takže jo, je to nějaký divný. Vyšly 2 peče mezi tou dobou, co jsem to naposledy hrál a teďka jsem hrál, vyšly 2 peče. Ani jeden nic neměnil zásadního, co jsem tak pročítal patch notes, upravoval bugy, nebo opravoval bugy a takovéhle věci, ale jinak jo, zase prostě jde tou delší cestou. Nevytvoří si novou cestu, ale jde tou delší. Zase tam nebylo nic, jakože by měnili, vytvářeli mechaniky, nebo se hrabali v něčem takovým, pokud to teda pokud tam uvedli všechno, co dělali, jo, samozřejmě to je další věc. Ale jo, já nevím, já prostě nevím, co se stalo. Možná vzhledem tomu, že jsme dosáhli nějaký velký populace, to bylo 630, tak to prostě skolabovalo, ta ekonomika. A šlo to najednou rapidně do háje, ale nedokážu si vysvětlit, že od jednoho momentu uložení hry, kdy mám nedostatek jídla pro nějakých 90 lidí, 80 lidí, do druhého momentu pro nahrání, nebo při nahrání hry, kdy mezi tím jsem tu hru nehrál a proběhly 2 peče, tak najednou mám místo 90 lidí, co nemají jídlo, mám 280 lidí, co nemají jídlo. Místo 10 lidí, co nemají přístup ke kostelu, mám 120 lidí, no 110 lidí, co nemají přístup ke kostelu. Něco se stalo, je to alfa nebo něco takového, že jo, alfa, jasně. Ano, super, to se stát může. Na Steam diskuzích jsem narazil na pár lidí, co měli stejný problém stejný problém u vesnice, která měla přes 300 obyvatel a říkal, že prostě najednou z ničeho nic. Ty lidi prostě jim klesla strašně další dva se odstěhovali. Sklesla spokojenost a jídlo a tohle, jo, prostě nic neudělal a všechno to šlo do háje, stejně jako u mě, tak jsem říkal, aha, dobře, nejsem v tom sám, paráda. A jo. Vím, že byl bug, psali na Steam diskuzi, že byl bug, že některé dveře u kostela, a teď nevím, jestli u kostela nebo u prostého toho kostelíka, nebo venkovského kostelíka, že jedny ty dveře, myslím, že trojkový, jako Cčko, dveře C, dveře 3, já nevím, jak to tam je, jsou zabagovaný a nelze jimi vstoupit do kostela, takže ty vesničani vlastně ten kostel jakoby nevyužívají. No, takže to vím, že byl bug, ale to nebyl případ u mě, protože já myslím, že ty trojkový skoro nepoužívám a navíc těch kostelů bylo tolik, nevím, čím to bylo, je to škoda. Bohužel se asi nepodaří, teda. Teď to trošku stoupá, ta spokojenost, ale jo, hele, ne, už 150 lidí má prostě, už má...
A jenom 150 lidí už postrádá jídlo. What the hell, co se zase děje? Možná, že tě, tak jsme se od, tak se ty lidi odstěhovali. Teď je samozřejmě zásadní problém, jo? Vy, vám se začnou odstěhovávat lidi a začnou odcházet z těch pozic. A to jsou pozice, které třeba potřebujete, jo? Já potřebuji, aby tam byl rybář, aby tam byl pekař, aby tam byl trhovec a tohle z toho. A já tam nemám koho dát. A když nechám zapnutý, protože já to mám vypnutý teďka, máme nějaký nezaměstnaný, to musím přiřadit, ale problém je, že mám nezaměstnaný tady a vzniká mi místo tady. A ano, můžu dělat škatulata, dělal jsem tady škatulata, dělal jsem tady v téhle oblasti, jsem dělal škatulata. Jo, že jsem prostě ty lidi přeházel do těch mlýnů a pekáren, jsem dal lidi, kteří nebydlejí. Protože tam byli lidi, tam pracovali lidi, kteří bydleli tady, jako. Tady pracoval člověk tady, tak jsem to tam jako různě zpřeházel, hodinu jsem to dělal a upravil jsem tady pár mlýnů s pár farmama. Ono totiž trvá strašně dlouho, než se to projeví, jo. Ono trvá, než... A to jsem dělal až po tom, co jsem, jo, abyste viděli, to jsem dělal až po tom, co byly ty problémy. Další se odstěhoval. To jsem dělal až... Takže to není způsobeno, to nespůsobilo ty problémy. Ono totiž, když je odstraníte tady, vykřížkujete, ono trvá, než odejdou. A občas, když tady použijete ty tři... Tady asi nenarazíme na nic, co má... Když použijete ty tři tečky, tak ono bohužel to ukazuje pouze tohle by mělo ukazovat nezaměstnané, nezaměstnané, nebo by tady měly být dvě tlačítka, ukázat všechny, ukázat nezaměstnané, prostě jo, úplně jednoduchý. Ukázat nezaměstnané, ukázat všechny, čau. A tohle by tady ukazuje v podstatě jenom zaměstnané. A já nevím, jaký to má rádius, podle mě strašně malej, protože v téhle oblasti já mám dost nezaměstnaných. A když jsem to zkoušel tady, tak mi to ukazovalo pouze zaměstnaný. Schválně si tady něco najdeme, tady by měla být nějaká farma prázdná. Není. Jsem to všechno zaplnil. A tady ne, sakra, kost. Mlejn, nic, trh by měl být plný. Všechno je tady plný, tady počkej, pastýř. Ne, tady je všechno plný. Tady máme smolíka, tady nic nenajdeme, evidentně. Jop, tady je to všechno zaplněný, tak nic. Tak nic. Ale jo, měl jsem tady farmu, tady byly 23, tak to třetího jsem tam chtěl přiřadit. Tady v těchto barácích byli lidi nezaměstnaný. A stejně mi to ukázalo pouze zaměstnaný. Nefunguje to úplně ideálně. No, takže teď je otázka, co s tím. Já úplně nevidím možnost, jak to spravit, napravit, protože... Co si budeme povídat, tady mimochodem upgradeu kostel, protože... Asi byl málo pro ty lidičky, takže teďko bude trošku větší. Ne, on je menší. Co? On je menší? OK. Tak nic no. On je menší než byl, ale on tam nějak divně zasahoval do všeho možného. Já nevím, co se tam stalo. Nějak tam divně zasahoval do baráku a do cest a tohle. No. Takže jsem ho představil. Myslel jsem, že je větší a není. Nevadí. Takže... On je totiž problém, že tohle bylo moje, ne první, druhý. Druhý město, stejně jsem věděl prd, co dělám, takže je to blbě postavený, blbě navržený, už od začátku. A to je docela zásadní problém. Audience si vezmeme jediný způsob, jak získat prachy a hlavně víno, který teda prodáváme. Je taky bylo vtipný, jsem měl přes 400 vína. Vojáky jsem skoro všechny propustil, vychal jsem si 6 snad, jenom myslím, že tam bylo, stačí 5 stejně. To víno, 400 jsem jich měl, 400 něco vína jsem měl, 410, 420 a mám 0 a během chvilky to bylo pryč. Během chvilky, co jsem to dal, jediný trh, víno bylo fuč. Takže tohle město už je od základu tak trošku jako špatně postavený, ty zóny jsou tam blbě, nebo zóny, prostě ty čtvrti, jak jsou koncipované, ty trhy jsou, jo, úplně samozřejmě nepochopení toho konceptu tady hraní, respektive třeba tohle je takovej
takhle fajn by to mělo vypadat. I tak to vypadá hezky, což si myslím, že je jedna z hlavních, jeden z hlavních cílů téhle hry, aby to město, ta vesnice vypadaly hezky, protože ta hra vypadá hezky. A je to podobně jako City Skylines. A samozřejmě druhým cílem vaším, a u někoho je to ten hlavní cíl, je, aby to dobře fungovalo. Hele, zkusíme udělat, otestujeme jednu věc. Potestujeme jednu věc, protože mi to... Ne, počkej. Já chci, ale aby sem chodili... To nevadí. Děláme to takhle. Chci, aby zrušili tohle z toho. Jenže, víte co, oni pak, já se vsadím, že oni budou chodit tudyma, tyhle si, co budou chtít jít sem, tak budou chodit takhle tudyma a ne tudyma. Tak co, bude někdo první? To je zakázaná zóna mimochodem. Takže tohle to by měli přestat využívat, tuhle tu cestu. A už nám tady chodí, výborně. Oni pravděpodobně musí asi začít ten pandulák novou trasu, protože jakmile už jede z bodu A do bodu B, už má tu trasu jakoby přiřazenou, tak už jde podle té trasy a jedno, jestli ta cesta tam je nebo není povolená, či nepovolená. Dobrá, taky jste to nemohli vzít tady kolem tohohle, blbouni. Jsem zvědavý, kdy to první odsaď vezme tudyma. Zatím to nevidím. Oni to dost možná vezmou úplně jinudyma, hele. Ha, tenhle to stále jako nějak neřeší. Můžeme zrychlit, uvidíme. Ten to taky neřešil, ten to tady obešel celý. Dobrá, a co se stane, když to teďka povolíme? Se vrátí zpátky k té původní cestě, ne? Nechám si všechno pro sebe. No, takže to je takovej tady, hele, už to stoupá, no, ale stoupá to jedině z důvodu, protože se tam utekli obyvatelé. Nevím. Uvidíme, hele. Teď to vypadá, že se to zachraňuje, jo. A možná stačilo prostě odejít lidi. Možná stačilo nechat odejít lidi. Nevím. Můžeme se to pokusit zachránit. Každopádně já bych chtěl Foundation hrát na streamu. Plán byl takovej, že založíme nový město. Ale jestli tohle to se spamatuje, nebo jestli by to mělo možná šanci se spamatovat, nemá cenu zakládat asi úplně nový město. Já bych chtěl vidět, jak daleko to s tímhle městem dotáhneme. Protože zdá se, že se zpamatovalo a zpamatovalo se už z horších věcí. Teďka musíme našetřit spousta jídla. Ono dost možná, ten stream bude čistě jenom, já to nechám běžet a jo, děj se vůle boží, ale to je, já to teďka nechám asi upřímně na vás, protože mně to ve výsledku možná je asi celkem jedno. Klidně dáme nový, klidně dáme tohle. Ale nechám to na vás. Napište mi do komentářů, co bych měl dál ve Foundation dělat. Pokračovat v tomhle našem krásném, už rozjetém, skoro 600 hlavém městě, no leda, že by tady měl někdo dvě hlavy, to se říct nedá, nevím, uvidíme, nekontrolovali jsme to, ale zdali teda pokračovat v tomhle, tom už velkém rozjetém městě, které si teda jako zpamatovává, zřejmě, vypadá to tak, uvidíme, a nebo, máme zase málo oblečení do háje, a nebo, založit nové město. To hlavní ovšem je,
že Foundation budeme hrát teďka na streamu. Ve čtvrtek. Od 19.00. Vy byste se na to měli koukat v úterý. Samozřejmě se na to můžete koukat asi kdykoliv chcete. Zdravím všechny do roku 2025. Vítejte. Ne, ale... Foundation bych chtěl přesunout teďka na stream. Uvolnil se nám tam trochu slot. Takže bychom v tom pokračovali na streamu. A můžeme se podívat na další věci. Můžeme to tady nějak jako rozrůst a... zajistit, aby tohle město dál fungovalo, přežívalo, i když to bude, myslím, že docela fuška. Bude to docela fuška, ale mohli bychom to společnými silami zvládnout. Takže mi napište do komentářů, zda-li pokračovat, anebo začít úplně nový město. OK? Pro dnešek to bude všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.